Já vás zdravím, přátelé. Dneska jsme na bytě 3+1, který má zhruba 100 metrů čtverečních. Jsme na ulici Soudní a celé to tady dáme dokupy. No a protože pro prodej dělám vždycky něco navíc, tak jsem si opět pozval dva profíky, kteří mi s tím vším pomáhají. Před týdnem jsem nazval Kuba, že má do nabídky byt 3+1. A podobně mi poslal fotky mobilem a na základě těchto fotek jsme se domluvili, co bude nutné na bytě upravit. Aby byt oslovil co nejvíce klientů, bylo nutné ji vymalovat a ostěhovat sektorový starý nábytek, který nepůsobil vůbec pěkně. Na druhou stranu, aby byt nepůsobil na fotografiích a byl úplně prázdně, je nutné ji vybavit alespoň základním nábytkem a dekoracemi. Tento pokoj byl zcela prázdný. Aby tak nepůsobil, použili jsme z vedlejší místnosti skříň jako dekoraci a nasimulovali jsme zde i letiště. Je pak více patrný celý prostor a velikost pokoje. Faktem je, že 90% prodávaných bytů neobsahuje žádné video. Za mě je to velká škoda, protože ve videu můžeme zachytit o dost více věcí než pouze na fotkách. Při každém natáčení se zaměřuji na detaily a různé dekorace, abych mohl ve videu lépe působit na emoce. Zároveň vybírám hudbu, která bude ladit s atmosférou celého bytu. Díky tomu, že natáčíme video, daný inzerát zaujme až 7x více lidí než inzerát bez videa. Pomocí této kamery děláme i virtuální 3D matterport a díky tomu zájemci o tento byt se mohou prohlédnout ještě dřív, než půjdou na prohlídku a postupně nám vlastně vzniká půdorys celého bytu.